Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Česká levice se dá v dnešní době charakterizovat jen velmi obtížně. Z hlediska voliče jsou viditelné politické subjekty jako Komunistická strana Čech a Moravy, Česká strana sociálně demokratická a někteří lidé ještě berou na vědomí Stranu zelených. Zbytek je všeho chuť, projevující se v nejrůznějších polohách. Například v červenci roku 2006 stál u zrodu občanské iniciativy Ne základnám student 4. ročníku filozofie Jan Májíček, který je přesvědčen o smyslu levicové politiky a její budoucnosti. Dnes přijal pozvání do debaty s Ladislavem Žákem, který se již k tématu levice v České republice vyjádřil v dotazníku Pro. A to poměrně skepticky. Má tedy smysl se zabývat levicovou politikou a upínat pozornost k lidem, kteří ji reprezentují? Tak dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že jsme se měli možnost tady potkat, nebo dobrý máme. Dobrý den. Tak jo, protože já vás dám zatím jenom jako autora na Britských listech, tak konečně naživo. Tady. Já se přiznám čestně, já vás neznám vůbec, takže potom byl ještě to překvapení. Dobrá. Tak, takže naším tématem je česká levice. A pro mě to téma je tématem hodně osobním, protože já se na té české politické levici pohybuju poměrně dlouho. Ne tedy v té stranické politice, ale řekněme, v nějakém občanském aktivismu. A vlastně mně se zdá, že to není tak špatné. Já často se na té levici diskutuje o tom, že jak je to všechno špatně, nic se neděje, nic se nevyvíjí. Mně se za těch 15 let, co jsem aktivní, vlastně zdá, že se toho hodně změnilo a paradoxně teda k lepšímu. Ale teď hovořím teda o celé té škále. Teď asi by bylo určitě trochu jiné dívat se na to z pohledu stranické levicové politiky, než třeba toho občanského levicového aktivismu. No, já jsem sem šel s jedním takovým osobním cílem a to je sám pro sebe si možná lépe ujasnit s někým, kdo, jak jsem v naději tomu rozumí, si ujasnit, co vlastně můžeme zahrnout pod pojem česká levice nebo vůbec pod pojem levice. Protože řekl bych, kdybychom hovořili o české stranické levici, dejme tomu, tak si myslím, že by ten rozhovor byl velmi, velmi krátký. Když bychom hovořili o levicovém smýšlení, levicových konceptech, prostě všem, co je spojováno se slovem levicový, tak bychom to mohli být zase nekonečně dlouho. Ale já říkám, já bych si rád odnesl nějaký ucelenější názor na to, co vlastně dneska ve druhé dekádě 21. století představuje ve střední Evropě pojem prostě levice, levicové smýšlení, levicový názor. No, ale i tak teda, to je otázka hodně obšírná, i když to takhle omezíte. Tak si to máme jednoduše na té škále, tak my tady máme nějaké hnutí sociální, máme tady nějaké občanské aktivisty, ať se díváme na různé nevládní organizace, které se více či méně hlásí k nějakému konceptu levicovosti. Pak tady máme nějakou skupinu radikální levice, rozdělenou na, řekněme, hnutí více anarchistické a hnutí socialistické, mimo pořád stranické. No a pak přecházíte do stranické politiky, ve které máte, že tu teď máme, řekněme, takové čtyři základní subjekty, možná pět. Máme tu v té mladší generaci, máme tady zelené, respektive jejich novou frakci, tu zelenou revizi, máme tady pirátskou stranu a potom k těm klasičtějším by byla sociální demokracie se všemi těmi mládežnickými organizacemi, různými přidruženými sdruženími, jako je Oranžový klub a tak dále, a Komunistickou stranu. Plus ještě bychom tam mohli třeba přidat Stranu práv občanů a jako nějaký pokus o založení strany na té vlně, která vedla k zvolení Miloše Zemana prezidentem. Tak to je vlastně, jakoby, kdybychom to organizačně jak vymezili, tak to je asi takový spektrum, který tady existuje.
Dobře, ale stojí to jenom na nějakým sociálním smýšlení, nebo to stojí na odporu k něčemu? Má to nějaký, řekl bych, jako pozitivní náboj? Protože když já jsem posledně měl možnost hovořit, myslím, že se to jmenovalo dotazník, tak já jsem vyřknul takovou tezi, že levice, aspoň podle mého názoru, je spíš takovou jakoby stranou ale. Jo? Že v zásadě já nevnímám nebo neslyším prostě nějaký zásadní prostě koncept, autentický koncept, který tady byl, když já jsem byl tady dítětem nebo velmi, velmi mlád, to znamená přelomu těch 60. 70. let, v západní Evropě. A od té doby čím dál tím více prostě mám pocit, že vlastně ta levice se omezuje na to, že ano, ale. Udělali bychom to trochu jinak, posunuli bychom to a tak dále, ale nestojí na svých prostě autentických základech, nemá svůj autentický program, jak dosáhnout prostě nějakého jiného kvalitativně nového modelu správy společnosti. A o tomhle tom bych prostě rád mluvil, jestli vůbec nestojí za to se zamýšlet nějak komplexně nad tím, jak by takový prostě, jak by ta podoba měla vypadat, a myslím si, že k tomu, přestože těch diskuzí je celá řada, tak k tomu nesměřují. Vždycky v těch levicových diskuzích, pokud se k ním dostávám, tak spíš cítím jaksi odpor vůči něčemu, než prosazování něčeho vlastního. No, pokud se díváme na to stranické spektrum, tak tam nepochybně převládá jakási akceptace takových základních politických koordinátů, které přesně odráží to, o čem jste mluvil. Že jako tyhle základní věci ano, ale budeme to dělat trošku jinak. Myslím, že je pravda. Byť třeba, když se podíváme do programu KSČM, tak tam najdeme věci, které by vlastně nespochybňují úplně ty základní koordináty. Oni jako je malinko posouvají, ale ne úplně. Možná o to zajímavější, pokud zůstaneme na té stranické platformě, je pak ta zelená revize, která je vlastně levicou frakcí nově vzniknou ve straně zelených, která ve svém programu, mají několika bodový program, takový základní, ve kterém vlastně hodně překračují ten daný rámec, protože otevřeně mluví o participativní demokracii, mluví o zaměstnanecké správě na řízení podniku. To jsou vlastně věci, které by kdysi patřily do ranku té výbavy klasické levice. A dneska vlastně jsou víceméně opuštěny a tady se nám vrací. A nevrací se ale z těch třeba sociálně demokratických, socialistických nebo komunistických proudů, řekněme těch klasických, jak jsou u nás vymezeny v těch dvou stranách, ale vrací se vlastně jakoby levá frakce strany zelených, což je poměrně zajímavý, byť si myslím, že to není vlastně úplně mimo evropský trend, že by to byla nějaká výjimka, pokud se podíváme na historii vzniku vlastně zeleného hnutí. Tak k tomu já můžu říct jenom to, že u nás zelená strana zelených se vlastně zcela unikátně přidala na pravici. Ale já jsem rád, že to slyším, přiznám se, že nemám o zelený revizi povědomí, nebudu to zapírat, ale mě na zelených obecně velmi, velmi vadí to, že, jak říkám, oni jsou ochotní bránit jaksi brouky, rostliny a tak dále, jsou ochotní bránit biodiverzitu. Ale co se týká sociodiverzity, tak řekl bych, na toho člověka nahlížejí a priori jako trochu na nepřítele a tím mě je prostě ta jejich myšlenka celá prostě cizí. Já jsem měl možnost na konci 80. let, na začátku 90. možnost seznámit se podrobně s německými zelenými. Oni samozřejmě, když to založili, tak vypadali také jinak, než když se stali už potom vládní stranou a tak dále. Ta moc
prostě jednoznačně, řekl, nechci říct korumpuje, ale řekl bych, mění ty původně, řekl bych, velmi netradiční názory na ty tradičnější, ale vždycky to byla levice. Vždycky vystupovali prostě z nějakých levicových pozic a vždycky tam měli, řekl bych, dostatek těch, kteří se zabývali nejdřív tím nejbližším živočišným druhem a jeho ochranou, a to je prostě člověk. To si myslím, že u nás nějakým způsobem zmizelo, takže já se rád podívám na, řekl bych, levicové zelené. Určitě. Já si myslím, že Strana zelených si tou borsíkovskou éru, když to takhle zjednodušeně pojmenuju, tak si bude ještě dlouho nést jako takové Kainovo znamení, protože to bylo opravdu jako bezprecedentní překročení vlastně všech tradic a hodnot, které zelení tradičně měly. A ať už to byla participace teda v té Topolánkové vládě, která prováděla spoustu neoliberálních reform, které útočily na celou tu společnost, a plus podpora militarismu v podobě výstavby amerického radaru v Brdech. No, prostě tradičně protiválečná Strana zelených podporovala něco takového. Byť teda ne celá, byť část té strany a se proti tomu ostře postavila a vlastně díky tomu nakonec jejich vládní angažmá skončilo, protože se rozštěpili na tomhle tématu a nejen na tomhle. No ale i tak, já si myslím, že zelení jako nejsou jenom o ochraně těch brouků, když to takhle zjednoduším, myslím, že tam vždycky vlastně byl poměrně silný proud, programově aspoň, který vlastně hájel tu biodiverzitu v tom širokém slova smyslu, včetně toho člověka. A jenom nebyl zastupený tolik mocensky, to je pravda. Tam prostě vždycky se promítalo něco, co je možná typický pro i další jakoby, aspekty české levice, a to je taková ta zvláštní nemoc antikomunismu, která nám tady pořád přetrvává. Když mluvím o antikomunismu, nemyslím tím jenom jakoby odpor k komunistické straně, ale vlastně takovou široký myšlenkový koncept, ve kterém je vlastně cokoliv trošku zásadně levicovějšího a priori spojeno s nějakou totalitou, nějakým zlem. A tudíž všechny ty alternativy, včetně těch ekologických konec konců, protože ty ekologické jsou taky o tom, že vy musíte omezit některé soukromé zájmy ve prospěch těch společenských. Že nemůže prostě se těžit do nekonečna, nemůžete vypouštět neomezeně z plodin, protože to prostě dopadá na celou tu společnost. A tyhle ty externality pak platíme všichni. Že jo? Ne ten, kdo na produkci těch toho znečištění vydělal. No ale že to platí i pro například feministické hnutí. Jako otázka genderu a takových věcí, které by normálně na západě levice jako by s tím neměla problém, tak jsou dneska pro levici poněkud těžko stravitelné, nebo minimálně jsou podezřelé. A já si myslím z jednoho prostého důvodu. Když se po revoluci v roce 89 znovu etabloval feminismus jako nějaké hnutí nově, které se snažilo bojovat tedy za práva žen a za jejich rovnost, tak se etablovalo jako hnutí antikomunistické, protože se potřebovalo vymezit proti těm MDŽ a proti těm jako ženám, kombajnistkám a tak dále, a tak dále. Že vlastně zaujalo jako hodně protilevicovou pozici, právě proto, aby bylo akceptované těmi městskými liberály a tou novou novinářskou elitou a tak, aby bylo vůbec možné něco takového začít prosazovat. Tak vlastně se postavilo do role, ve které bylo pro levici a priori trošku nepřátelská. Myslím, že teď se to taky malinko mění. A jenom to ukazuje, jak jako složitá je cesta a ke spojení těch tradičních postojů, to znamená obrana práce, důstojnosti, zaměstnání, jako životní úrovně, a rodinné perspektivy nebo životní perspektivy s tématem, který přináší nebo přinesla globalizace, to znamená otázka identity, imigrace, genderu a všech dalších těch řekněme takzvaně postmateriálních témat. To mně připadá nesmírně obveselující, že my máme ve vládě stranu, která bojuje proti imigračním kvótám a přitom prosazuje kvóty prostě pro ženy. Jo.
To svědčí o tom, že oni si neuvědomují podstatu toho, o co tady jde, že prostě oni dělají jenom to, co přináší hlasy. Jo? Ale o podstatě těch věcí v zásadě nepřemýšlejí. Já bych se vrátil k těm zaměstnaneckým akcím, k ESOPům a k těmhle s těm všem věcem. Třeba u nás by určitě si zasloužil další, je tu obrovská tradice rozvoj družstevnictví. Bohužel zase prostě nese to nějaký ten náboj toho, že to bylo určitě komunistický. Já s tím mám řadu zkušeností, prostě řada lidí si myslí, že památník na Vítkově je komunistický, že Strahovský stadion je komunistický, aby byl ochotní hned podepsat několik petic za to, aby Strahovský stadion byl zbořen, protože to postavili komunisti. Já bych to řekl takhle. Komunismus, antikomunismus tady bude do té doby, dokud bude fungovat. On funguje. Jo? Pokud prostě se někdo proti těm komunistům vymezí, tak mu to přinese prostě určitý podíl hlasů. Řekl bych, komunistická strana to spíše komentuje, než by tomu jakoby aktivně nějak čelila, protože zase existuje reálná obava, že když by komunismus bránila, je to ten velký problém prostě toho, že u nás komunistická strana Čech a Moravy odmítla změnu názvu, protože mohla by dělat daleko více levicovou politiku, kdyby se jmenovala jinak. Ale jsou tady další věci, které by se prostě měly diskutovat mimo teda to družstevnictví. A řekl bych, ta debata o tom tady neprobíhá, protože my jsme v zajetí určitého toho, že v zásadě jdeme správným směrem. Jenom jsme prostě v dílčích případech selhali. Jo, a já tuhle tu retoriku si dobře pamatuju z perestrojky, že v zásadě všechno je v pořádku, jenom jde o drobná selhání a trošičku budeme po novým myslet, ale já pro Boha jenom ne moc. No, ano, jako ta myšlenková konstrukce je stejná a je vlastně podobná i jako v tom antikomunismu. Že když se podíváte na ty konstrukce, tak vlastně, kdybyste jenom obrátil znamínka, tak máte krásné ideologie normalizace, jenom vyměníte určitá jména a jinak jako ta myšlenka, nebo ten myšlenkový konstrukt sedí. V tom je to nešťastný a v tom prostě je obrovská tragédie, že my se prostě pohybujeme v myšlenkovém prostředí, které není schopné jakoby samo sebe kriticky reflektovat až na pár čestných výjimek. A Samozřejmě těch programových otázek, které by bylo potřeba řešit a které se nám tady otevírají celá řada. My do dneška nemáme vyřešenou otázku té změny, restrukturalizace hospodářství po roce 89, třeba v některých postižených regionech, jako je Severní Morava, Severní Čechy, které samozřejmě částečně se tam, nalilo se tam hodně peněz ze strukturálních fondů Evropské unie a tak dále, ale pořád to nestačí a pořád je tam jakoby obrovský potenciál pro sociální vyloučení a místo toho, aby se tady debatovalo o tom, jak to tedy řešit systémově, dlouhodobě, to znamená třeba jste řada nástrojů mě napadá jenom třeba vznik nějakých sociálních podniků, které by nebyly ziskové, ale prostě dávaly by lidem práci, zaměstnávaly by je na rekultivaci krajiny, na pořádání různých společenských akcí. To znamená, aby ten život tam měl nějaký smysl, že aby ti lidé měli nějaké stabilní zaměstnání, by mohli plánovat rodinu, aby se takhle o sebe a o své blízké mohli postarat a aby třeba časem měli kapacity na to, aby se třeba přestěhovali nebo našli si nějakou rekvalifikaci nebo začali sami něco dělat, ale potřebují na to mít ty správné podmínky. No, tak aby se vedla jako debata o takovýchto věcech, tak prostě na to tady nemá. Není prostor. A jste mě úplně souhlasím s vámi, že to, že si komunisté nechali svoje jméno, je vlastně jedna z věcí, která je dneska jako hrozně brzdí. A na druhou stranu oni argumentují tím, že prostě bez toho jména, no respektive takhle, oni se obávají, že bez toho jména by prostě přišli o ty svoje staré skalní voliče, kteří je volí právě jako se vzdoru proti tomu všemu. Víte, ale jestli mám 15% nebo 5% nebo 1%, to je úplně
ale úplně jedno. Jediný rozdíl je v tom, že několik lidí nebude mít předplacené místo v parlamentu. Ale z hlediska politického je to nesmysl, navíc těch 15% tady blokuje, mění naprosto mapu parlamentu, protože tady vlastně nemáme 200 poslanců. Že? Když se pohybujeme permanentně někde kolem těch 170, ty počty jsou prostě úplně jiný, je to jiný kvórum. Oni jsou kdykoliv, si kdokoliv vzpomene, vyloučený, že nemluví se s tím, naopak ten, kdo to navrhne, získá jaksi jakousi popularitu, byť krátkodobou, dlouhodobou. Myslím si, že je to prostě, že je to velmi, velmi nešťastný stav věcí. To je pravda, antikomunismus vlastně blokuje sám svoje vládnutí tady tímhletím, tím, že vlastně jako vy, ten parlament takhle oklešťuje. Ale no, ono to není jenom o těch pár poslancích, že to je celý aparát té strany, tam je spousta, myslím, že spousta lidí je vlastně závislá na tom, aby se věci neměnily. A to nemyslím jenom v tom zlém slova smyslu, že by to byli nějací zlí byrokrati, kteří tam jako ty z členských příspěvků a z toho, že dostávají peníze od státu. Já myslím, že je tam i spousta lidí, kteří třeba se snaží opravdu pro něco pozitivního dělat, ale jde o to, a to je moje velká otázka, kterou nemám dosud rozřešenou, do jaké míry ta struktura může ještě něco nabídnout. Jestli opravdu tady nám jediný ten scénář, který by nás posunul někam dopředu, není zásadní transformace tady tohle subjektu na něco úplně jiného, nějaká změna, kterou, a hodně se o tom mluví třeba v souvislosti s Německem, která vlastně proběhla a vlastně dala vzniknout D-Linke, což byl unikátní projekt sloučení té PDS, té strany demokratického socialismu, která byla tou přejmenovanou sjednocenou dělnickou stranou z východního Německa, a takzvaný VASG, volební alternativy práce a sociální spravedlnosti, což byla taková volební platforma, politická platforma různých aktivistů a odborářů ze západního Německa. Vlastně Oskar Lafontaine. Přesně tak, a Gorgizi. A vlastně jejich sloučením vlastně vznikla ta D-Linke. Která... Ještě třetí byla tam nějaká listina volební někde ze severního Německa od Hamburku. Vím, že to byly tři subjekty. Já jenom poznámku k těm, řekl bych, sociálně vyloučeným. Víte, že je to kšeft, po tady bylo několikrát jasně řečeno, co je na tom a ten kšeft byl velmi detailně popsán. Přesto tady není moc, která by tenhle ten problém, který není, řekl bych, příliš složitý, byla schopná nějak vyřešit. Dělají se studie, dělají se analýzy, ty se samozřejmě platí, ale úporně je bráněno prostě v tom, aby bylo dosaženo nějaký změny, jak lepšímu nebo horšímu je jedno, protože ten stávající systém nese peníze. A ti, kteří nesou peníze, mají zřejmě, kterým nese peníze, tak mají zřejmě dostatek vlivu. Jo. Jinak je to paradoxní. Vlastně my tady organizujeme, když to řeknu, protože jsme tu občané, neseme spolu odpovědnost, my tu organizujeme prostě emigraci a imigraci, prostě, jo, čistíme Žižkov, čistíme Karlín, jo, vytváříme geta prostě, kde je to jenom možné. Velmi často vidíme lidi, kterým patří ty ubytovny, že jsou napojeni na politické strany a tak dále, nejsou to zdaleka prostě jenom nějací, řekl bych, zločinci bez vztahů, jo, nebo majitelé realit. Ale na druhou stranu, když tedy konečně bylo řečeno, že by obce měly mít právo k tomu něco říct, tak je okamžitě patrný, že teda ty obce to zaprvé nepříliš dobře uchopily, ale za druhý prostě ta jejich pravomoc byla okamžitě zrušena nebo je potlačena jenom proto, aby ty peníze mohly týct. Tak jakmile ty peníze tečou, no tak se samozřejmě, jak říkal ministr Kocourek, že odklánějí. A to si myslím, že je podstata toho celého problému. My ty peníze nedáváme tam, kde jsou potřeba, ale tam, odkud se dají ukrást.
Říká se to, víme to, je to pojmenované, přesto tu není prostě reálná síla, která by to změnila. To pokládám za vůbec největší selhání. To není selhání levice, to je prostě selhání společnosti jako takové, kde mě to zavání až tím, že říká, no až budu krást já, tak mě taky nechají. Jo. Skoro ano. Je pravda, že podle mě tady prostě chybí jako dlouhodobá politická vůle na to opravdu vyřešit, co znamená udělat jakoby systémová opatření a vystavit. Já si myslím, že to vlastně souvisí trochu s tím neoliberálním pojetím toho státu, jakožto vlastně malého, minimálního. Ne, že bych já byl pro nějaký jako velký státní aparát, ale potřebujete mít efektivní nástroje, jak zasáhnout v situaci, kdy je něco špatně. A prostě tady samosprávy často nejsou vyškolené, často nemají kapacity na to, aby těm věcem rozuměli a dokázali operativně zasáhnout. Tak jsou dvě možné řešení. Buď se to bude dělat z centra, to znamená, že by existoval nějaká speciální útvar, který by prostě tyhle věci řešil, a nebo ty samosprávy musíte proškolit a musíte jim dát prostředky na to, aby měli dostatek lidí, aby dokázali do těch kjet intervenovat, aby se jich dokázali zbavovat, aby dokázali s těma lidma pracovat. Obojí je možné, obojí má své výhody a nevýhody, akorát na tom není nikdo, nikdy nepřišel prostě s pořádnou koncepcí, jak to zrealizovat, respektive když už se něco začalo rodit, tak ten útvar nebo příslušná analýza skončila někde v šuplíku. Takže jo, a je to jedna, jak říte, je to jedna z mnoha věcí, o kterých se můžeme bavit. Já bych chtěl upozornit na jednu důležitou věc, to je jenom teze, to je prostě proklamace efektivní stát. Jo? Nikdy tady nebylo tolik úředníků, kteří jaksi měli tak nízký výkon, jako je tomu teď. My hovoříme o útlém, štíhlém, efektivním, já nevím, jak ty všechny slova jsou, ale podstata je, že jich je čím dál tím víc a čím dál tím méně cokoliv dělají. Když se podíváte například na nedávno propíraný ministerstvo školství, tak tam jsou prostě tisíce úředníků, další jsou na krajích, a když chcete cokoliv udělat, tak se to, jak se teď říká, outsourcuje. Tak se to prostě zadává do veřejné sféry. To znamená, my platíme úředníky, kteří nic nedělají, jenom organizují rozdávání peněz, jo, místo to, aby to dělali za svý platy. Já si přece toho člověka platím, aby mi to udělal. Já ho neplatím za to, aby mi organizoval výběrový řízení a rozdal další veřejné peníze do soukromé sféry. No, já myslím, že jste narazil na dvě důležité věci. A ta první věc je, že často ti úředníci, kteří tam sedí na těch pozicích referentů, jsou strašně mizerně placení. Jo, stejně jako lidi na úřadech práce, kteří opravdu tam sedí za těma přepážkama. Jo. Tam problém je v tom, že máme velmi špatně nastavený systém rozdělování prostředků ve státní správě. To znamená, že máte řadové úředníky, kteří mají pracovat, podávat výkon, ale jejich práce je tak mizerně placená, že se mnohdy neliší tolik třeba od prodavaček v hypermarketu. A pak máte, ale jakmile jdete výš té hierarchii byrokratické, tak tam máte najednou strašné skoky. A to ani ne v těch tabulkách, ale v těch odměnách, které jsou samozřejmě nenárokové, ale které samozřejmě s tou blízkostí mocenskou, čím jste výš, tak tím větší máte odměny. Když hodně řvete na své podřízené, že jo, tak tím máte větší odměny. Takže problém je v tom, že my investujeme velké množství peněz do státní správy, ale uvnitř té státní správy jsou ty peníze tak špatně přerozděleny, že ti lidé, kteří by měli podávat ten výkon, vlastně ho podávat nemohou, protože mají jako, protože co, budou dělat za pár tisícovek, se nepřetrhnou, protože kdo by to dělal, že z nás. No a ta druhá věc, o které jste mluvil, a s tím státním aparátem, no jasně, tak to je celá, že jo, to je ta ideologie toho neoliberalismu, která to o tom pořád mluví,
ale pořád se škrtává více a víc peněz, aby ty všechny zaměstnance veřejného sektoru, znamená, že to nejsou jenom že státní úředníci, ale to jsou učitelé, hasiči a spousta jiných, tak aby je vlastně prekarizovala do té míry, do které vlastně ty věci budou dělat jenom nadšenci. A já mám třeba kamaráda, který je vysokoškolsky vzdělaný a pracuje v Národní knihovně. Dělá tam, prostě dává knihy svým kolegům a lidem, kteří tam přijdou. No a dělá krátké dlouhé směny, 12-hodinový, a nebo respektive krátký dlouhý týden má vždycky, ale 12-hodinové směny. A tak si řekněte, tak si zkuste tipnout, kolik takový vysokoškolák, magistr bere plat. Knihovně 18 000 hrubýho. No, když máš štěstí a bere i ty víkendy. Přesně tak, což je, jo, to je jako strašná představa. A takhle je to vlastně na řadě míst v té veřejné správě, to znamená, a nejenom teda v té veřejné, jo, až na čestné výjimky nějakého automobilového průmyslu. Já si myslím, že máme jako podprůměrné platy, jako vysoce podprůměrné platy, které pokud nebudeme zvedat, pokud se prostě nebudeme usilovat o to, aby ty příjmy byly větší, tak prostě nevytvořím ani kapacity pro tu společnost, aby se mohla o něco zajímat. No, pak budou všichni nadávat toto piva, ale protože nemají kapacity na to, nemají jako čas, energii, prostředky na to, aby se posunuli někam dál, tak prostě zůstáváme v tomhletom bahníčku, ve kterém těch lidí, kteří můžou něco měnit, je příliš málo. Já naprosto souhlasím s tím, že když se někdo dostane pod určitou čáru, tak se přestane zabývat prostě věcmi veřejnými a jde tak říkajíc jenom na sebe. Stejně tak ovšem platí, že jak se člověk dostane nad určitou čáru, tak vlastně se stará zase jenom o sebe, protože propadá pravidelně hrůze z toho, že ho někdo okrade. To znamená, on věnuje prostě obraně toho, čeho dosáh, tolik času, že už na nic jiného mu nezbývá. Jestli staví plot, nebo najímá ochranku, nebo něco takového, je celkem lhostejný, ale vlastně to vyřazuje dvě skupiny lidí, to znamená zase podtržený význam toho středu. A já jsem přesvědčený, že ta levice vkládá do toho středu příliš málo, jak si teď řeknu, šémů nebo něčeho, co by vlastně zaujalo, co by učinilo jaksi tu péči o ten veřejný prostor atraktivní. Pořád ti, kteří, teď řeknu, sdílejí, tak nejsou tak in, jako ti, kteří vlastní. Přestože paradoxně v celé řadě bohatších společností jsou ti, kteří sdílejí jako daleko víc in, než ti, kteří vlastní. U nás, jak se posunujeme k tomu dolnímu okraji, tak bohužel prostě to něco mít je daleko víc, než něco sdílet. A ty, co sdílejí, že jo, tak ty jsou prostě jenom ty, co sdílejí, ale já něco mám. Jo. Uvedu typický příklad. Zase neměli bychom si říkat, že jenom sdílet, jenom vlastnit. Já naprosto chápu, že když jdu do města, tak si sdílet kolo, pokud se na něm udržím. Na druhou stranu, když někdo jezdí na kole a tráví na tom prostě víkendy a volný čas, no takže vlastní kolo, který má na míru a pořídil si ho, je to jako malý auto. A nikdy v životě by mě nenapadlo, že budu konfrontovat tyhle ty dva názory. Jo. U nás zase nevím, jestli je to dar jaksi historický, nebo je to dar jenom toho minulého režimu, jak se říká, ale my prostě to musíme mít ode zdi ke zdi. Zase buď to jenom tak, nebo jenom tak. Myslím si, že máme málo tolerance, řekl bych, ke koexistenci, nebo koevoluci, abych použil teď tak populární výraz, prostě více názorů, více pravd, více prostě nějakých pohledů. Je to tak, no. Já vlastně, když se podíváme na to poslední období vládní, tak že to bylo zaměřené vzdor vlastně kontextu, ve kterém se odehrávaly ty nečasovsko-kalouskovské reformy, tak to byl vlastně neoliberální dogmatismus jako vystřižený z učebnic. Dokonce ta vláda byla tak šílená, že na rozdíl od všech ostatních vlád v Evropě, které když škrtali,
tak škrtali všem a aspoň policii nechali a dokonce přidávali, protože dobře věděli, že potřebují loajální policejní složky, které budou chránit před těma demonstrantama, jako se to v Řecku třeba stávalo. Do dneška se říká, že řecká policie má modernější, lepší vybavení než řecká armáda. A díky právě tady tomu, že byli jediní, kteří z toho státního sektoru dostávali přidáno. A česká vláda byla tak jako neoliberálně dogmatická, že škrtala všem těm policistům. A pak se stávalo, že policejní odbory například podporovali demonstrace, že jo, proti vládě, což bylo naprosto neslýchané. To, když jsem někde vyprávěl v zahraničí, tak na mě koukali, že si to musím určitě vymýšlet, protože oni jsou zvyklí s policií bojovat a střetávat se, když to my jsme se s policejníma odborama domlouvali na tom, jak organizovat ty demonstrace co největší. No a takže tady, já si myslím, že to prostě platí tady a zkusit se nějak vymezit a zkusit nějak prolomit vlastně ty zaběhlé koleje toho, co se prostě považuje za správné, je neuvěřitelně těžký. A nám se to daří jenom vlastně pomocí nějakých malých prasklinek v tom systému, vždycky, když se podaří zlomit nějaký mýtus, nějaké téma. Naposledy, myslím, že z poslední doby bych uvedl asi dva příklady. Jedním bylo to téma amerického radaru, kdy najednou se dokázal, jakože ten odpor tady těch občanů dokázal zpomalit a dostatečně zbrzdit ty vládní snahy na to, aby to pak Obama mohl velmi jednoduše elegantně odmítnout. Na rozdíl třeba od Poláků, kteří dostali nějakou baterii raket, ale Česká republika nic, protože tady ten odpor přinutil tu vládu vlastně stáhnout ty smlouvy z toho ratifikačního procesu, takže pak Obama řekl, no tak Češi si to ani neschválili, tak to nemá cenu se o to snažit. A druhý příklad byl vlastně hnutí proti těm vládním reformám, které taky otevřelo spoustu otázek. A myslím si, že to vnímání toho ekonomického modelu, tak jako máme dneska, už je mnohem méně samozřejmé. A bylo vneseno spousta nových témat, jako je třeba finanční kapitál a jeho parazitování vlastně nad výrobou materiální. Tak to jsou všechno otázky, které, a podoba různých alternativ, které vlastně si myslím, že by bez toho protestního hnutí vůbec ve veřejném protestu nerezonovaly. No minimálně nerezonovaly tak silně, jako rezonují dneska. Otázka je, proč současná vládní koalice, která je, řekněme, středová, tak proč její levé křídlo prostě nevyužívá více tohodle prostoru, který by mohlo minimálně vytvořit nějakou předpolí pro třeba budoucí změnu věcí. Já bych si dovolil takovou poznámku, že současná vláda v zásadě jenom zafixuje nadvládu prostě, řeknu Andreje Babiše, nad tímto teritoriem a potom odejde. Jako, nic jiného nedělá. Jo, prostě to, co to znamená představa, že tady je něco jako levicová vláda, nebo vláda, která vůbec uvažuje jakkoliv levicově, podle mýho názoru, není to, že někde přidají nějakou korunu, nějaký sociální program, nebo že zvednou důchodcům peníze prostě o 20 korun na den, přece pro boha živýho nemá, nebo o 2 koruny na den, já se omlouvám, prostě s nějakou levicovostí, s nějakým konceptem cokoliv společného, tady prostě ve čtvrtek se spočítají kašpárci, zjistí se, že prostě 80% z úředníků pod, řekl bych, služebním zákonem má nakrátko Andrej Babiš a dál prostě nemusíme chodit. Že? Sice jsou pohrůžky, že až se tady změní vláda, takže se ten zákon okamžitě zase zruší. Že? Což samozřejmě u nás nelze vyloučit. Na druhou stranu, pokud ta opora bude skutečně taková, tak říkám, to není proti Andreji Babišovi. Já prostě jsem ochoten respektovat, že někdo hájí své zájmy dobře. Mně nevadí to, že Andrej Babiš dělá dobře svou práci ve svůj prospěch. Mně vadí to, že ho to ti ostatní nechají dělat. Jo, protože takový názor, prezentoval jsem ho tady, já mám i třeba k tomu, že jo, TTIP je levicovou mantrou, že se prostě bojuje proti TTIP, ať si Američané prosazují, co chtějí, ale ať my prostě
se chováme vůči tomu tak, aby oni svých cílů nedosáhli, ale dávat jim za vinu, že chtějí oni dosáhnout svých cílů, pokládám prostě za naprosto dětinský. Je to přece přirozený. Jo, a každý dojde až tam, kam ho ten druhý dojít nechá. Tak to prostě je. Jo, představa nějaký zdrženlivosti, kultury a tak dále, tam, kde jde o miliardy, prostě nic takového není. Nebo o moc. Že? Já s tím prostě souhlasím. Já myslím, že jak v Evropě, tak ve Spojených státech je řada lidí, kteří se právě snaží tomuto procesu, který se obecně nazývá korporátní globalizace, posilování moci těch korporací a v tom bezúzdném běhu za tím ziskem, tak se mi snaží vzdorovat a tak uvidíme, jak se nám to podaří, jak moc necháme ty druhé, aby šli tím směrem, který chtějí a ne tím, kterým chceme my. Tak to je samozřejmě ještě otázka, která se rozhodne za pár let, aspoň v otázce TTIP. Ale já si myslím, že rozhodnu to. Už myslíte? Ano. Protože nikdo z lidí, kteří o tom budou, většina lidí, kteří o tom budou prostě hlasovat a rozhodovat, tak to je jsou prostě pro americké elity. Jako my to vnímáme ve střední Evropě nebo v bývalým, řekněme, sovětském bloku trošičku jinak. My tu zkušenost nemáme. Ale uvědomte si, že prostě západní elity od roku 1946 jsou prostě jenom ty, který dovolili Spojený státy. To bylo území Spojených států. Jo, já to tady jenom zopakuju. Já jsem v roce 1964 se stal Jiskrou a na první schůzce nám hrozně stará vedoucí, bylo určitě 17, tak nám řekla, milé Jiskry, žijeme v Evropě. Západní Evropa patří Spojeným státům a východní Evropa, a to jsme my, také patří Sovětskému svazu. A z toho budeme vycházet. A já se vám přiznám, za 50 let, který od té doby uplynuli, jsem nic lepšího neslyšel. A když se podívám na to, jak někdo věří, že někdo z lidí, kteří byli dosazeni Spojenými státy, pracují v instituci, které vytvořily Spojené státy, bude hájit zájmy nějakých evropských států, nedej bože ještě těch, kteří se nacházejí před 25 lety za železnou oponou, tak musí prostě, pokud se neprosadí referenda, což se podle mého názoru neprosadí, ale jsem pro to ochoten udělat cokoliv, tak je věc prostě dohraná. Tak v některých evropských zemích existují instituty referend třeba poměrně silných, například v Itálii, tam dokonce si zakázali privatizaci vodovodů jako pomocí referenda, takže někde, nemyslím, že to není tak jednoduché a špatné. Navíc uvidíme, jak dopadne teď Syriza v Řecku a to je vlastně taková první levicová vláda, která se trochu staví na odpor proti té logice, kterou, řekněme, pro zjednodušení mohou reprezentovat Spojené státy. A uvidíme, jak dopadne Podemos ve Španělsku a uvidíme, jak se ta vlastně levice, která nějak vznikla a v západní Evropě se nějak vyvíjí a je reprezentovaná různými subjektymi v rámci té evropské levice, tak jak bude schopná nebo neschopná se třeba dostat do mnohem silnější pozice, než je dneska. No. Samozřejmě, teď myslím, že dneska jsou to dny, že, kdy se rozhoduje o osudu Řecka a o osudu Syrizy. A podle toho my vlastně můžeme soudit, třeba zažijeme nějaké řecké jaro nové, které pomůže stimulovat ten vývoj. Třeba právě v tom Německu. V Německu se točí vede velká debata o tom, jak Evropu měnit. Myslím teda na levici, ne na pravici tam jistě možná také, ale právě v situaci, kdy vidíte, kdy se tak jasně ukazuje, jak ty instituce Evropské unie jsou dneska prorezlé tím neoliberalismem. Prostě to můžete přinášet jakékoliv chcete ústupky a jakkoliv se můžete ohánět demokratickým mandátem a prostě ten požadavek jasný, prostě budete splácet a hotovo a přesto nejde vlak.
V tomhle kontextu jsou kouzelné ty změny toho jazyka, že místo trojky se začínají používat instituce, místo škrtu se začíná používat primární přebytek a jak se hezky žongluje s těmihle termíny jenom proto, aby se to mohlo prodat lidem, aby zkousli vlastně to samé, co už několik let řečtí obyvatelé musí snášet. Takže uvidíme, jak to dneska dopadne a si myslím, že v tomhle tom a i vlastně ve vlně těch protestních hnutí, které jsme tady před pár lety měli, bylo možné vidět zárodky nějaké nové, demokratičtější, solidárnější Evropy. Takže já bych nebyl úplně tak skeptický, že to musíme prohrát. A navíc i ve Spojených státech odpor proti těm smlouvám, jako je TTIP nebo TPP, roste. Velký boj uvnitř Senátu a sněmovny reprezentantů o to, jestli schválit ten fast track, ty mimořádné pravomoce pro prezidenta Obamu. Takže já si pořád myslím, že ta situace není tak jednoznačná. Já jsem to možná myslel trochu jinak, a to v tom smyslu, že já jsem přesvědčen o tom, že stav, který je popsán v té smlouvě, už dávno nastal. Že je to jenom vlastně fixace toho, co se událo, to znamená, nebo to, co funguje. Protože Spojené státy, ať chceme nebo nechceme, tak vlastně jsou jakousi jenom veřejnoprávní oponou prostě zájmu soukromých korporací, jsou postaveny úplně jinak, než je postavená Evropská unie. Podle mého názoru Evropská unie není schopná, i kdyby hájila své zájmy, tak prostě není schopná z organizačních důvodů prostě Spojeným státům čelit, protože nemá efektivní, prostě žádnou efektivní moc. Ale já si dovolím ještě otevřít jedno téma, který já pokládám za velmi nešťastný. Je málo míst, kde se o tom můžu pobavit, zkusím to tady. Já mám velký problém s tím, že na levici je nesmírně špatně vnímáno slovo kapitál. Jo? Řekl bych, kdyby se snad psal nový manifest, tak by bylo Evropou obchází, nebo světem obchází strašidlo kapitálu. Já si myslím, že vlastně ono to bez toho kapitálu nejde. Já nemohu rozvíjet společnost bez toho, že by, jestli se bude jmenovat tak či onak, to je úplně jedno, ale bez toho, že budu mít jakési znalosti na jakémsi vehiklu, na vozíčku, prostě jestli to bude to či ono, nebo peníze, je úplně jedno. A pokud je budu nějakým způsobem vkládat do toho hospodářského mechanismu, tak to bude vždycky stejné. Bylo to stejné prostě před 10 000 lety, jako to bylo ve středověku, jako to bylo v rámci prostě otrokářský, já nevím, čeho možného. Vždycky ten kapitál byl přítomen. Navíc kapitalismus je, řekl bych, zase slovo, který si přivlastnila, vytvořila, teď řeknu, levice. Ale když mluvíte s lidmi z druhé strany, tak oni to vůbec nepoužívají. Oni hovoří o jakémsi tržním hospodářství, o různých prostě dalších záležitostech. Trh, výměna, směna, to je prostě něco, co nemůžu úplně potlačit, mohu to regulovat, je to o nějakých prostě mírách. A mě ten a priori nepřátelský postoj k tomu pojmu si myslím, že zavádí tu debatu někam, kde je to ke škodě jejímu prostě faktickému obsahu, protože pojmenujeme to jakkoliv, pokud nám to vadí. Jo, teď já nevím, nemám žádný nápad, ale nebuďme a priori proti něčemu, co nemůže de facto zmizet. Ono to totiž podle mě souvisí s tím, jak se na ten pojem díváte. Jestli ho používáte v tom, řekněme, přísném vědeckém slova smyslu, tak tam ten kritický odstup a to ten emotivní negativní náboj je vlastně na místě, protože on vznikl jakožto negativní vymezení. Jako Marx definuje kapitál jako speciální vztah v rámci kapitalismu, který je založen na vykořisťování námezdní práce. To je prostě jako ta úzká
vědecká definice. To můžete mít kapitál v tom širokém slova smyslu a můžete se bavit o kapitálu jako penězích a sociálním kapitálu. A můžete se o tom bavit v tom širokém slova smyslu. A pak by platilo to, co jste říkal vy, o tom, že to prostě nemůže zmizet. Jo? Prostě každý den bude mít nějaké schopnosti a nějaké kontakty, někdo bude mít nějaké peníze, někdo bude mít dům, nebo bude moc, nebo bude mít víc aut, bude půjčovat, nebo něco. To prostě v tomhle smyslu ano. No a potom je otázka toho trhu, jestli trh bude jenom prostor pro, řekněme, alokaci zdrojů, anebo jestli má zároveň určovat i nějakou míru hodnoty. To znamená, jestli má určovat jako cenu práce například, jestli se budou konkurovat lidé na trhu práce, anebo ne. A to už jsou otázky právě toho, řekněme, nového hospodářského modelu, o kterém se teď hodně debatuje, jestli má být svěřena trhu, jakožto takové zvláštní entitě, že trh nic není, že? A když se dneska mluví o tom, že trhy mají jako špatnou náladu, tak je taková hezká metafora. A tak jestli má být trhu svěřena právě tato hodnototvorba nebo určování hodnoty, a nebo jestli to má být opravdu jenom nějaký jakoby prostor, ve kterém se mohou ty věci směňovat pod nějakou přísným dohledem. No? Protože ta anarchie na tom světovém trhu a vede k nejrůznějším krizím, ať už je to tedy ta finanční spekulativní nebo všechny ty předchozí klasické krize, které jsme měli možnost vidět. No, já sám si myslím, že bez hluboké proměny těch pojmů, to znamená toho, aby trh opravdu byl jenom nějakým prostorem pro řekněme redistribuci bohatství, se nikam nehneme. A že s tím souvisí vlastně jako hluboká demokratizace o materiální produkce ve společnosti, kterou můžeme v nějakých zárodcích vidět jakoby v těch převzatých továrnách v Argentině nebo dneska v Řecku, v těch samosprávných podnicích. Mimochodem, řecká státní televize a rádio funguje na tomhle samosprávném principu, což by jistě redaktoři z České televize byli velmi překvapení, co jejich kolegové a dělají a jak to dělají bez... Už za hlubokého socialismu se říkalo smena patrí smenárom. Jo, to byl slovenská Mladá fronta. Jo. Já bych řekl, víte, když chci něco prodat nebo směnit, abych... Tak bohužel, když na tu směnu přijdu, tak zjistím, jestli na moje práce k něčemu byla nebo nebyla. A já si myslím, že ten problém je hlubší a nemyslím si, že zase se o tom příliš diskutuje. Podívejte se. Použiju. Vy máte produkci a spotřebu. A vy můžete něco vyrobit pro sebe. To znamená, co vyrobím, to si spotřebuju. Je to nějaká oblast nějaký soběstačnosti a tak dále. Potom něco vyrobíte, ať toho máme tady víc, něco vyrobíte a to potřebujete směnit, protože samozřejmě tohle nestačí. A teprve to, co vyrobíte, až to smění, tak můžete spotřebovat. A to je zase úplně jiný balet a vůbec bych to nemíchal do toho prvního. No to spolu trošku souvisí, ale jsou to dvě naprosto odlišné věci. No a do třetice, co nespotřebujete vy sám, teda co, ty produkce, co nespotřebuju, co nevyměním, tak je prostě odpad. Můžu to nazývat, jak chci, prostě, ale je to odpad, prostě je mi to k ničemu. Jo? A já si myslím, že my třeba málo, a to se vracím k těm zeleným, jo? My bychom měli klást obrovský důraz na schopnost recyklace. Právě tohodle, že vždycky nám to nějak... Jo? Ale on i nevyužitý zisk je odpad. Hromada peněz, který neumím prostě uvíct zpátky prostě do toho hospodářského cyklu, je odpad, je mi to k ničemu, můžu si s tím vytapetovat, nebo dneska ty bajty si můžu vůbec, že jo, to je rychlý. Že? A proti tomu tady je další věc a to jsou environmentální služby. To znamená, já spotřebovávám něco, co nemám na bilanci. A teprve, ale ty jsou zase pozitivní i negativní. Pokud já si neřeknu, že mojí produkcí je nejen nábytek, na kterým sedím, nejen nábytek, který jsem vyměnil
prostě za něco a používám, koupil jsem si za to třeba stroje nebo něco. A byl jsem úspěšný, takže bohatnu, ale že to je i ten vykácený les. Jo. Tak se prostě nikdy dál nepohneme a ta debata není, podle mého názoru, ani pravicová, ani levicová. Z toho důvodu, že konec konců pod tím odpadem zemřeme nakonec všichni. Akorát pravice je optimističtější v tom smyslu, že teda si myslí, že uletí. Že? Jo, že ještě bude mít auto, limuzína na letiště a pryč na teplej ostrov. Jo? Ale jinak ty odpady nás vlastně zamalejí všechny. A jestli říkám znovu, jestli je to přebytek, jestli je to nedostatek, je to úplně jedno. Že? No, ta debata se bohužel v Čechách moc nevede, no, jinak se vede poměrně intenzivně právě, protože v souvislosti s tím fenoménem globálních změn klimatu, tak se diskutuje samozřejmě o tom, jak my vyrábíme, jak spotřebujeme. Není to jenom o spotřebě, je to také právě o té výrobě, ve které se dneska neuvěřitelně plýtvá. Energii, lidskou prací, zdroji, odpady. Je to přesně... Tyhle jsem šáhnul, tak vám to hledám. Jo, děkuji, jste hodný. A jo, já myslím, že dobrým příkladem je třeba John Bellamy Foster, to je americký environmentalista a ekonom, který se tím zabývá velmi detailně, protože obě dvě ty oblasti skloubí vlastně dohromady a ukazuje na tom, jak neuvěřitelně za poslední dobu vzrůstá poměr plýtvání při té masové výrobě úplně všeho. Jenom si vemte, že oblíbené mobilní telefony máte každýho půl roku, máte nový model a jo, nehledě na to, že teď máte nekompatibilitu jako těch různých konektorů. Jo. Je to neuvěřitelné plýtvání místo toho, aby existoval například univerzální standard, který by byl globální a tím pádem byste mohli jednoduše recyklovat, jednoduše nahrazovat ty součástky, které třeba nebudou fungovat. Abyste měl ne jako dvouletou, pětiletou záruku na spotřební zboží, no a třeba desetiletou, jo, aby prostě ty výroby, aby ta výroba vydržela. Že? U babičky jsme měli pračku, že, která prostě prala kolik 30 let, 35 let a dneska takovou pračku prostě nekoupíte. To vám prostě za 5, za 6 let. Tatra matku? No nějakou takovou, ale to byla ještě taková malá, taková menší zelená, ještě to byla nějaká hodně. Jen jestli nebyla na kliku, jo, ne, to vydrží všechno. Ne, ta měla elektrický proměr, jenom taková dvě velká tlačítka, jako a klasika. Takže samozřejmě, já si myslím, že to samozřejmě možná ve straně zelených, ale jinak jakoby na tom spektru vlastně nenajdete seriózní debatu o environmentálních dopadech ekonomického rozvoje. A znovu zase, já ale proč? Protože když to uchopí ty zelení, nebo vůbec, když se to uchopí, tak zase prostě, jo, máte tam toho kravlujícího medvěda zoufalýho, jo, čoudí se prostě na obzoru, jo, nebo je tam ropná skvrna. Jo. Ale jako těch zoufalých lidí, byť teď jako s těma utečencema a tak dále, jo, nikdo dneska nezved seriózně, kromě hysterie, prostě otázku, že ti lidé odcházejí prostě a jdou někam, kde, protože tam už se nedá žít. Protože tam už jsme byli my. Jo. Ano, existuje takový krásný obrázek, kde vidíte takový ten velký bombardér, nějaký takový ten americký, prostě veliký, padají takhle ty bomby a na tom je napsáno, pokud nepřijdete k demokracii, přijde demokracie za vámi. Jo. To je takový jakoby vlastně poukaz na tu americkou intervenční politiku, jako v tomhle tom. A tak my nebombardujeme jenom, protože nemáme žádný bombardér, jo? To jako já myslím, kdyby jsme měli bombardér. No, ale to unika se, můžeme převážet. Oni by to dokázali taky vymyslet, jo. Jo, to je pravda, no. Přece jenom znovu, samozřejmě ta debata se možná vede, ale jak bych to řekl, nikdo, možná existuje někde nějaký rozvěst, byla mi Foster, to je úplně jedno, ale chybí, řekl bych, chybí ti žáci, chybí ti následovníci, jo.
chybí, teď řeknu, to společenství, abych neřekl církev, který by to prostě dostalo skutečně do toho podvědomí. Jo. A nepochybně existuje celá řada nějakých dílčích skupin, která se k tomu nějak staví, že jo, některý prostě si skládají konzervy, že jo, kupují si samopaly, jako je to otázka nějakého přežití, že jo. Jsou druzí, kteří na to reagují jinak, ale myslím si, že by se na to reagovalo nějak komplexně rozumět. Já tohle to postrádám a beru to i skutečně jako selhání ty levice, teď ne v Čechách, protože kdyby jsme tady my všichni, tak asi. Ale myslím si v tom světovém měřítku, že vlastně kdyby levice tato témata uchopila, takže by prostě během 10-20 let byl možný jako něčeho dosáhnout. Jenže bohužel ta levice reaguje zase na to, že to volební období jsou jako jenom krátká a neuvědomuje si jednu věc, že i když půjde na ten dvouletý, čtyřletý cyklus a něco získá, tak stejně nic neprosadí. A jenom se vlastně v rámci té moci nějakým způsobem skorumpuje a oslabí se. To samozřejmě vždycky záleží na tom, v jaké konstelaci se tam dostaneš, v jaké pozici je dost silná nebo slabá na to, či ono. A já si myslím, že v zásadě ty důležité věci se nedají prosadit jenom tím, že někdo získá nějaký počet hlasů. Já myslím, že na to je potřeba mnohem silnější politický tlak, protože pravděpodobně ještě v téhle nejbližší době nikdy nebude ta levice tak silná, aby jenom nějakou parlamentní silou dokázala prosadit a přesvědčit i ty ostatní, že některá opatření jsou prostě klíčová. A proto je důležitá otázka těch sociálních hnutí, no ale i v programech, já nevím, D-Link, Syrizy a řady dalších stran, tak jako vidíme jako hodně progresivní ekologický témata. A konec konců Německo je teď první zemí, která odstoupila od jaderné energie, jako od něčeho, co je prostě po mém soudu přežitek jako industriální doby, byť se to považuje za nějaký teď pokrok, produkt pokroku. Ale jenom k těm ekologickým tématům, myslím, že opravdu jsou jako na té levici, jenom se o nich tolik nemluví a nepíše. No. A o co míň v zahraničí, o to víc míň v Čechách, kde se obecně ta debata vede velmi, velmi slabě. Ale, jak říkám, máme tady zelenou revizi v Straně zelených, máme tady různé zelené platformy, třeba uvnitř sociální demokracie, takže i tady se pomalinku... Rád se na tu zelenou revizi podívám. Ještě jenom jednu poznámku. To je další věc, která si myslím nesmírně škodí, že někteří lidé se vracejí k Marxovi a jak si opakují ho v kontextu té jeho doby. Mm-hmm. Aniž by znali, aniž by měli vůbec představu a tak dále. Já si prostě myslím, že zaprvé to je nešťastný český prostě překlad, protože nadhodnota to je něco jako efemérního, prostě něco takového, jako duch se vznáší nad vodami. Ale v tom německém originálu to je prostě Mehrwertsteuer, je to prostě přidaná hodnota. Že někdo někam přidá hodnotu, to není prostě, je otázka, jak se rozdělí. To znamená, ta nespravedlnost globální, když ji řeknu, kterou on nepomenoval, je, že člověk si bere prostě věci u přírody a neplatí. Mm-hmm. A všechno ostatní je jenom boj o koláč. Jo. To nemá s žádným tajemstvím, prostě toho to je, kdo si co urve. Mm-hmm. Jo. A myslím si, že balit to do nějakých prostě tajemných slov, jako je zase prostě zbytečný. Není na tom nic tajemného, není na tom nic zázračného. Je to prostě spor, jo, o to, kdo bude s čím prostě zacházet. A ten základní problém je, řekl bych, v degradaci toho prostředí a získání něčeho, co je prostě užitečné. Ale zase ne prostředí jenom zeleného, je to degradace prostě i toho sociálního prostředí a tak dále. A to říkám, to já málo slyším, ale možná, že slyším úplně špatně, jo, to neberte jako, že si stěžu, vždycky radši se zeptám, jestli nedělám chybu sám. Já myslím, že
to vlastně souvisí s tím, že jakoby ty naše hlavní mainstreamové politické strany málo se právě zabývají tímhle touhletou zásadní otázkou, jakoby kdo kontroluje, co kontroluje a v čí prospěch. Já si myslím, že to je jedna ze základních otázek, které se prostě nediskutují, protože jsou všechny ty strany pohlceny jako tím každodenním provozem politickým, že vlastně takový zásadní věci nezbývá místo. A to může být trošku přirozený, když se prostě pohybujete v tom prostředí, tak vlastně musíte se naučit nějakou rutinu, která vás udrží v tom procesu, abyste mohli fungovat. No, ale to, co brání, nebo to, co pomáhá potom tomu návratu k těm důležitým otázkám, jsou nějaké sociální hnutí, které žijou, které nejsou ochromeny tím provozem politickým a naopak vlastně mají čas a prostor vytvářet různé alternativy, ptát se po různých věcech a dělají tu politiku vlastně na ulicích. To znamená, baví se, interagují se lidmi na ulicích. A ty potom ve spojení s těmi politickými stranami můžou přinášet ty podněty a vlastně tohleto oživení do toho rutinního politického procesu. No a to tady nemáme. Tohle nám tady chybí. Měli jsme to chvilku, když bylo hnutí proti těm reformám, ale to bylo jako negativní, logicky. Z povahy věci se to vymezovalo proti těm nastaveným reformám a vlastně až jakoby v druhé vlně, nebo jako vedlejší, se hovořilo o nějaké logice neoliberalismu, o tom, proč a jak to funguje a nasmívaly se nějaké základní alternativy. No, hnutí přicházejí a odcházejí, no, prostě o politické organizace zůstávají, ať už jsou to teda ty strany, nebo jsou to ty jiné, třeba jako je Socialistická solidarita, které patřím já, a tak na nich jako můžeme jako zkoušet budovat, že jo, nějaké další věci a prostě v těch jednotlivých kampaních, v jednotlivých tématech prostě vytvářet síť lidí, která bude schopná potom, jak jste to správně říkal, a přinést tu debatu a ovlivnit možná tu politickou scénu víc, než se to dosud děje. A jak říkám, za těch 15 let, co já to pozoruju, se mi zdá, že těch lidí je pořád víc a víc, takže a mám pocit, že ačkoliv ty problémy se také zdají větší a větší, nebo naléhavější a naléhavější, tak pořád zůstávám jako tím optimistou, který vidí to světlo na to. Já bych byl nerad, abych vypadal jako pesimista, ale zase, kde je to kritické množství? Jo? Já se ptá teď, jako já nechci jako říct, kolik nás musí být, aby. Jo, já v tomhle s tom prostě mám hrozně rád toho Ferdinanda Lassala, že jo, daleko radši než prostě Karla Marxe, který řekl prostě, no, uděláme si partaje, když to půjde, no a budeme čekat a budeme usilovat o všeobecný volební právo a budeme se těšit, že až ho nastane, tak nás bude nejvíc. Jo, jako to vidím nejen jako rozumný, ale navíc ona je to trvalá hrozba. Pokud tohle to prostě ohlásíte, že prostě k té změně dojde, ať už k ní došlo samozřejmě různým způsobem, vlastně po 50, po 60 letech byla k tomu potřeba válka a tak dále, tak stejně si myslím, že levici dneska, budu říkat evropský, prostě tohle to chybí. Mhm. Já myslím, že ona se prostě vzdala jako projektu, jako obecně, když o tom mluvíme, se vzdala nějakého projektu pokroku, nějaké jako zásadní změny. Jo? Prostě ne, že přidáme jako pár stovek někde, ale že opravdu vytvoříme společnost, která bude něčím lepší, něčím opravdu jako novým lepší, nebo zásadně lepší. Já myslím, že tohle, pokud levice nebude mít jako pomyslně na svém praporu napsané, tak se opravdu nemůže nikam dostat a bude vždycky sklouzávat k tomu být konzervativní a vlastně obranářskou proti, hlavně nám neberte to, co už máme. Ale to samozřejmě je strašný problém, protože stejně o to přijde. Stejně, za prvé o to stejně přijde a za druhé jí to prostě znemožní vlastně cokoliv dalšího dosáhnout. Protože jenom tím, že si nastavíte ten daleký cíl, tak jako můžete dosáhnout aspoň těch dílčích. Když děláte kompromisy ještě předtím, než vyrazíte z tábora, tak to nikam nedojdete. Já jsem nedávno v Bratislavě přednášel na hospodářském klubu a řekl jsem jim, víte, když někomu řeknete, neber mi to, tak už je to, jako kdybyste to neměl. A stejným způsobem a na mě působí prostě ty současný mírový jako prohlášení, jo, zase všichni tady bojujeme za mír jako o život, jo.
ale prostě ten jazyk je strašidelný. Jo. To je opravdu sjezd zahrádkářů jako v 50. letech. Jo. A zase přece ten mír je nějaká hodnota. Ale zase, jak on souvisí s válkou? Zase někteří se vrhli na mír, někteří se vrhli na válku. Jo. Ale že to spolu souvisí, si myslím, je jako strašně málo frekventovaná jako myšlenka. Je to vlastně, nikdo se tím nezabývá, že to prostě jedno bez druhého vlastně ani nemá smysl. Že jo. Stejně tak jako moc a bohatství, že jo. Jsme to zase v bytě rozdělili, že jo? Politologie se zabývá mocí, ekonomik se zajímá bohatstvím, jo? Politickou ekonomii jsme zakázali, že jo? To jako je pojem zločinný. A tohle jsou podle mě věci, které by měla ta levice, ta témata tady leží na ulici. Jo? Ale je to na dlouho. Je to na dlouho. Já s tím souhlasím, že to je na dlouho, protože tady čelíme prostému nedostatku kapacit. Prostě to je zpátky ta otázka, jako kdy nás bude dost. No, to poznáme. Moje odpověď je, to poznáme, až nás bude dost. Jo, to mě moje zkušenost naučila, že v momentě, kdy je ta chvíle, tak všichni vědí, že je ta chvíle. Ale do té doby se prostě musíme snažit o co největší přesah, dosah, získávat co nejvíc lidí a propojovat se, jak to jen je možný, abychom jakoby na těle těch malých dílčích propojeních a malých třeba vítězstvích, když se podaří někde něčeho dosáhnout, se učili, protože to není jenom o tom, že někdo přeci zná ten recept, ale musíme se učit, že jo, jak vítězit. Tak abychom se pak naučili zvládat tyhle malá vítězství, aby jsme mohli potom dělat ta velká. Dobře, já budu trošku oponovat. Já jsem stará škola. Já si myslím, že ono to ten aspoň základní program, který je nábojem tohohle z toho hnutí, prostě chce mít. Určitě. A jestli je to miluj bližního svého, nebo cokoliv jiného, je úplně jedno, ale prostě tohle z toho, jo. A potom samozřejmě můžu vytvářet, nabalovat tu strukturu, přesně tak, jak jste říkal, ale chce to prostě tu myšlenku. Souhlasím, já myslím, že bez programu. Takový to, kdo jsme a co chceme. No. Přesně tak, jo. Za čím stojíme. Tak. Snad si myslím, já děkuju moc, teda já jsem se něco dozvěděl. Doufám, že jsem vám osvětlil nějaké věci, co jste chtěl. Určitě, ale když vám to nebude vadit, tak se můžeme sejít a můžeme si posvítit dál. Takže Lidně. Já vám moc děkuju, přeju hodně štěstí. Taky, mějte se hezky.